Vidíte tu šířku kmenu? Tady už nám stromek odpověděl jasnou reakcí a mohutnýma přírůstkama. Teď vám ukážu, jak to zase otevřu. Základ jsem vyčistil, ten střed byl moc hustý a teď si jenom vyberu ty korunky, které chci dělat. Zde jsem si definoval terminál, takže ho tady. A nyní vidíte, jak se nám to krásně provzdušnilo a prosvětlilo. Stejně tam bude opravný řez, stejně to ještě opravíme v budoucnu, ale vidíte, že když posílíte kořenový systém, získáte krásný vršek. Máme 3-4 kosterní větve, jeden terminál a teď už je to zase na tom stromku.